Ahoj milí čtenáři a přátelé knižního banketu. Vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to bude wrap-up za měsíc červen. Červenec ještě ne. Vím, mám trošku zpuždění, ale opravdu to budou knížky, které jsem přečetla v měsíci červnu ještě před prázdninami. Je jich dohromady 6 a 3 z nich jsou komiksy. No. Audioknížky najdete ve společném videu s květnem, ale knížky tu máme samostatně. A na další video se určitě taky můžete těšit, takže jdeme rychle na to. Mám tady 9. díl mangy Negima, tedy v angličtině, kterým jsem začala měsíc červen. Mahora Academy se chystá na dlouho očekávaný a připravovaný festival, stejně tak dívky, se kterými jsme se seznámili v minulé knize. Ale zároveň v tomto díle propuká taková velká mánie kolem velké pověry, velkého kouzla, které spočívá v tom, že pokud v poslední den festivalu políbíte svoji lásku pod velkým ústředním tam stromem nádherným, tak tahle ta láska vám vydrží celý život. A zatímco žáci toho chtějí využít, tak učitelé se od toho snaží odradit, takže pořádají hlídky, aby prostě lidi, ty mladé, nadějné studenty odehnali od nezvratného osudu, nešťastného zamilování po celý život a tak dále. Negi stojí tak trošku na obou březích, protože na jednu stranu je vyučující, takže by měl studenty zrazovat, na druhou stranu, ale jeho kamarádka a nejvěrnější společnice Asuna je zamilovaná a hrozně by chtěla tedy o tom říct tomu svému vyvolenému. No a protože je ale taková neprůbojná a bojí se, stydí, tak Negi spolu tedy s partičkou, co se tak kolem něj motá, vymyslí skvělý plán, že se z 10letého Negiho stane 16letý Negi a jakožto teda velký fešák vezme Asunu na takové cvičné rande, aby se to jako naučila. Co z toho vzejde? Samozřejmě spousta komických i takových těch etčí situací. Ale co je na této knížce zajímavé? Objevuje se nám tady pražský orloj. Japonci mají moc rádi různé střípky evropské kultury, takže poměrně často najdete inspiraci v takových podobných knížkách. Tady se tedy objevují hodiny, respektive ciferník pražského orloje na hodinkách, které potom budou mít velkou roli v dalších knížkách. Takže tady máme takový hezký spojovací most a toto je tedy 9. díl komiksu Negima. Dále tady máme tuto krásnou cihličku od hosta Sabatahir, Smrt před branami. Je to tedy 3. díl Jiskry v popelu. Taky jsem měla za to, že to původně měla být trilogie. Nakonec to tady budou určitě 4 díly. S odstupem času... Přiznávám, že si z té knížky až tak moc nepamatuju, jenom to, že pořád všichni někam chodili. Opět tam byla nejzajímavější dějová linka, která se týkala Heleny. Vůbec mě ta knížka strašně dlouho vlastně docela nudila. Až zhruba někam do půlky, dvou třetin jsem myslela, že ji ani nedočtu a četla jsem ji měsíc. Ale potom přišel teda závěr. Ten závěr byl jakože jo, víc asi moc nejde o tom říct, protože prostě je to 3. díl série. Pokud nevíte, o čem je, tak vám to, že se mi 3. díl líbil, asi tak moc nepomůže. Maximálně vás můžu navnadit, že si to prostě přečtěte tak, abyste věděli. A teď si dáme takové menší naučné okénko. Vy, kteří stále chodíte do školy, jste určitě byli rádi, že jste v červnu konečně mohli zahodit učebnice. Tak já to mám přesně naopak, já jsem v červnu měla hroznou chuť číst naučnou literaturu. Takže tady mám techniku Pomodoro. Vydává Jan Melville. Je to první knížka ze světa knihy, kterou jsem si tam koupila a přečetla. Doteď se mi to s žádnou jinou nepovedlo, takže tohle to je opravdu, opravdu velká čest. Technika Pomodoro je takový poměrně jednoduchý tip, jak si lépe organizovat čas, jak se pekelně soustředit a více toho udělat, být více produktivním. Úplně zjednodušeně to spočívá v tom, že si vždycky po 25 minutách hluboké práce dáte 5 minut pauzu, potom zase 25 minut pracujete, zase máte 5 minut pauzu, takhle si dáte několik bloků, pak máte delší pauzu. Přijde mi to naprosto super věc, pokud jste člověk pracující v domácnosti, tím myslím jako podnikatel, nikoli jako matka na mateřské a podobně. Díky této technice
si uvědomíte, jak je to pekelné soustředění hrozně super na tu vaši produktivitu a zároveň se vám bude dobře počítat vaše hodinová sazba, protože víte, jak dlouho jste pracovali na dané věci a při tom všem vlastně můžete pracovat méně, protože se naučíte omezovat vyrušení a prokrastinace a podobné věci. K tomu vám dopomáhají tato opravdu kuchyňská minutka, kterou si nastavíte, nebo já jsem začala používat mobilní aplikaci. A tuhle tu techniku můžu jenom doporučit. Proč je ta knížka tak silná, když takhle jednoduchou věc vám tady dokážu zhrnout během asi tak minuty a půl? Ona nadále zahrnuje i tipy, jak tuto techniku využívat v týmové práci. Jak se třeba prostřídat, aby malé akční skupinky měly stále nové nápady a využít k tomu právě různé postupy této techniky. Takže za tuhle tu knížečku děkuju. Ještě se v dohledné době chci pokusit přečíst si od stejného vydavatele metodu Bullet Journal a nějakým způsobem tyhle ty dvě techniky dát dohromady, protože obě mi přijdou dost hustý, dost zajímavý a těším se na to. Takže produktivitě zdar a technice Pomodoro zvláště. A na té informativní lince ještě zůstaneme. Mám tady absintovku Gambare workshopy smrti, což je tedy knížka polské reportérky Kateřiny Bony, která byla v Praze zhruba před rokem, kde jsem tuhle tu knížku koupila, mám ji i podepsanou, tedy s věnováním pro mého muže, ale to už nějak zvládneme, je podepsaná. A tahle ta knížka je souborem esejů, příběhů, vyprávění a svědectví, které se týkají jednak zemětřesení v Japonsku v roce 11 a následné vlně tsunami a havárie Fukushimy, tedy jaderné elektrárny. Tohle to je hrozně zajímavý sledovat, samozřejmě ta část o tsunami je pro nás úplně komplet nová, ale v té části o právě Fukushimě mi přijde hrozně moc zajímavé to sledovat v porovnání s katastrofou v Černobylu. Samozřejmě jsme teď v poslední době skoro všichni viděli seriál Černobyl, takže přesně víme, o co tam šlo, takže přesně víme, co se nepovedlo tady ve Fukushimě, že? Mám takový pocit právě díky tomu seriálu, že jsem narazila na jednu drobnou chybku v překladu, ale to by ani tak nebyl ten základní problém, jedna chybka v překladu, co mě trošičku na té knížce mrzí, protože jinak je opravdu úžasná a každému ji doporučuju, aby si ji přečetl, je to silné čtení. Je to, že tahle ta nádherná věc nemá dobře udělanou korekturu a zejména na začátku té knihy jsou úplně strašně moc chyb, jsou zbytečné, takže zejména prostě proto, že to je absintovka, tak to hodně zamrzí. Nebylo to úplně skvělé čtení, řekněme naválení se na dece někde u vody, ale prostě fakt silná věc a opravdu doporučuji tohleto si přečtěte. A na té tíživé lince ještě zůstaneme, i když vlastně vám teď chci ukázat komiks. Jmenuje se Smečka z Bagdádu. Je tedy od stejného autora jako Saga, kterou už to mám v hromádce připravenou taky, takže další díly Ságy si chci teďka v dohledné době taky přečíst. Byly tedy v knihovně vedle sebe a proto jsem sahla i po Smečce z Bagdádu a v podstatě ji přelouskala ještě cestou domů z té knihovny. Je to příběh, který je postavený na skutečné události. Když Američani v roce 2003 bombardovali Bagdád, tak z tamní zoo utekla zvířata a mezi nima právě smečka lvů. A vlastně my společně s tou lví rodinou pozorujeme, jak strašně to město utrpělo tím válečným konfliktem a nekončí to hezky, není to rozhodně optimistický příběh, ale je to silný příběh a jako ten komiks má nádhernou kresbu. Takže koukám, že tady má i doporučení 16+. Jo, prostě fakt je to něco, co se nevyhýbá ani ukázání toho násilí. Je to komiks, ale je to poučný, takže tohleto věc vám taky můžu úplně s klidem doporučit. A jako poslední tu máme něco na odlehčení. Ano, je to Deadpool. A s ním Drákulova výzva a tohle musím říct, že bylo úplně super. Prostě Deadpool. Já jsem Deadpoola zatím v komiksu nepotkala, nebo ne, přímo nevybavuju si, že bych četla jinou knížku s Deadpoolem. Viděla jsem film, takže vím, kdo to je, znám další postavy Marvelovského univerza. V této knize, komiksu, příběhu, dostane Deadpool za úkol pro Drákulu osvobodit z jakési letité kopky, přivést mu nevěstu. Ona je to tedy Sukuba, královna nemrtvých. No,
Tak asi tušíte, že po cestě je potká spousta nemilých překvapení. Pravděpodobně se jim někdo pokusí zabránit v tom, aby se tedy dostala až k Drákulovi a do toho tedy její bratři jsou naživu, takže se jdou s Drákulou kamarádit. Přece budeme za chvilku příbuzný, že jo? No vzniknou z toho úplně úžasné situace, jednak bojové scény, jednak prostě Deadpoolovy hlášky a to všechno. A to, jakým způsobem tenhle příběh končí, je prostě epický. To se jinak nedá nazvat, tohle to je prostě hodně legrační Deadpoolovská záležitost a já doufám, že se mi podaří doplnit tuhle mezeru ve vzdělání, protože prostě neznat Deadpoola a hrůza se mnou. A to je tedy za červen všechno. V červenci jsem toho až tak moc nepřečetla a neposlechla. Takže červencové video bude dost krátké, protože tam budou jenom 4 věci dohromady. Jo, jenom 4 knížky s audioknížkama dohromady. Ale místo toho chystám video o nových knihách v červenci, protože jsem si jich opět přivlekla domů neskuteční kvanta. Tady takhle někde za mnou je možná i trochu vidíte. Rozhodně vám je chci ukázat, protože jsou tam i novinky, i starší kousky. A věřím, že stejně jako já byste si mezi nima vybrali. Ani nevím, kdy to všechno budu číst. Tak jo, užívejte zbytek léta a u příštího videa. Ahoj!